Dobrý deň sa praje. Vítajte teda na predstavení ACCI Accelerate programu. Nebudem dlho hovoriť, dovolte mi, aby som predstavil vzácneho hostia. Ním je Dávid Kopecký z ACCA, ktorá konkrétne je to česká pobočka, ktorá zastrešuje, ako som sa včera dozvedel, Česko, Slovensko, Maďarsko, Srbsko a Chorvátsko. Takže akože pokrývajú dosť veľa krajín s obmedzeným počtom ľudí. To je úplne fascinujúce. A pevne verím, že vy, čo ste tu, tak vás zaujíma to účtovníctvo a že sa dnes dozviete, v čom to ACCA je naozaj dobré. Ja neviem dlhšie rozprávať, všetko podstatné vám povie Dávid počas jeho prezentácie. Tu vpredu sú ešte nejaké také reklamné predmety, zároveň sú tu aj nejaké brožúrky, kde sa viacej dočítate o tom ACCA, čo všetko ponúka a tak ďalej. Zároveň, keďže zase Slido som nedal, ale Slido poznáte, ak pôjdete na stránku www.slido.com tak, a použijete hashtag ACCA, tak sa dostanete do eventu, v ktorom môžete klásť nejaké otázky, ale budem rád, keďže je nás tu menej, že tie otázky Dávidovi aj osobne, čo by bolo super. A na záver mám pre vás pripravený taký krátky dotazník, ale to si prebehneme na záver. OK, odovzdávam slovo, Dávid. Dobrý den, já se jmenuji David Kopecký, jsem teda z ACCA, organizace z naší kanceláře v Praze. Mám opravdu velkou radost, že tu dneska můžu být a že jsme společnýma sílama dosáhli akreditace, oficiální akreditace Univerzity Matěja Bela a jak magisterského, tak i bakalářského programu. Myslím si, že je to dobrá zpráva pro univerzitu i pro ACCA a věřím, že je to nejlepší zpráva pro vás, pro studenty aktuální, kteří tuhletu spolupráci opravdu můžete trošku využít pro vaši kariéru. Tak já bych na začátek možná trošku představil ACCA, řekl něco o naší organizaci a pak bych se dostal k tomu konkrétnímu programu Accelerate, který tady začínáme. Taky bych ho trošku představil a řekl bych vám, jak právě toho programu vy můžete využít. Možná na začátek bych se zeptal, jestli víte něco o ACCA, jestli už jste třeba něco slyšeli a co to bylo. Kdyby mě kdokoliv mohl říct, tak já budu rád. Ano. Třináct zkoušek, ano, je, musí. Výborně, výborně, máte velmi dobrou znalost, říkáte to velmi dobře. Je to tak, ACCA je Association of Chartered Certified Accountants, proto je ta značka ACCA, ta zkratka. Je to Mezinárodní asociace certifikovaných účetních a je to organizace, která združuje opravdu profesionály v oblasti financí a účetnictví a připravuje studenty nevyloženě na roli účetního, v češtině, slovenštině, to slovo účetní, možná není úplně přesné pro to, na co připravuje ACCA. ACCA daleko víc připravuje opravdu na takové ty řídící manažerské role v oblasti financí a účetnictví. To znamená role jako je finanční manažer, finanční ředitel, CFO, partner a podobně. Je to proto, protože ACCA opravdu dává takový velmi široký přehled o celé oblasti financí a účetnictví, takový přehled, který by vám potom měl umožnit opravdu dělat dobré strategické rozhodnutí v rámci firmy. Dobrý den. Tak. My v rámci ACCA spolupracujeme s celou řadou hlavně mezinárodních firem. V některých firmách je povinností skládat ACCA, to je například situace ve firmách Velké čtyřky, v odděleních auditu, ale v každém případě je vždy velká výhoda, když má člověk ACCA buď to absolvováno, buď to je člen, anebo už je jenom student ACCA. Je to určitě
veľmi konkrétní známka vašich profesních znalostí, ale taky i známka toho, že ste opravdu pro tú vaši kariéru v tomhle směru udělali trošku něco navíc. Je to něco, co vás trošku odliší od konkurence. A samozřejmě je dobré říct, že momentálně je situace na pracovním trhu v Česku i na Slovensku dobrá, že nezaměstnanost je nízká, ale v každém případě zjistíte, že ta kariérní cesta většinou má tvar pyramidy a když se budete snažit dostat trošku výš, tak je určitě výhoda mít něco, co vás odliší od té konkurence a ACC rozhodně je taková výhoda. Důležité říct je, že ACC je mezinárodní organizace, je v podstatě největší organizace tohohle druhu, to znamená, když budete chtít pracovat samozřejmě nejenom na Slovensku, ale kdekoliv po světě, i v zemích, kde nikomu moc neříká něco jako Česká republika, Slovensko, tak ACC zase je jasná značka kvality. Tady je ACC v číslech určitých, máme po celém světě i místní zastoupení, momentálně máme 101 kanceláří po celém světě a 687 tisíc studentů i členů dohromady po 180 zemích. Takže opravdu ACC je využitelná po celém světě. Teď se dostávám k tomu, co je třeba splnit, když se chcete stát ACC členem nebo členkou. Jsou tam v podstatě tři podmínky. Ta hlavní, nejsložitější podmínka je splnění 13 zkoušek na různá témata z oblasti financí a účetnictví. Vy momentálně po akreditaci vašeho magisterského i bakalářského oboru máte tuhle cestu trošku zkrácenou, získáváte výjimku z těch prvních třech zkoušek, takže už vám zbývá jenom 10 těch zkoušek, takže ta cesta opravdu je trošku jednodušší. Takže zkoušky, to je ta hlavní podmínka, potom jsou dvě další, to je složení etického modulu. Možná se zeptám, proč si myslíte, že v rámci ACC je kvalifikace etický modul, proč má význam mít v kvalifikaci účetní etický modul a zaměřit se na etiku? Někoho něco napadne? Tak já vám to řeknu. V podstatě my se snažíme, aby ACC členové byli taky jakýmisi garanty etického chování ve financích a všeobecně v biznisu. ACC byla v podstatě první organizace, která začlenila etiku a etický modul do své kvalifikace. To bylo v reakci v podstatě na finanční krizi v roce 2007 a i ten etický modul se postupně vyvíjel. Momentálně v současné době už není zaměřený jenom na etiku, ale je zaměřený i na soft skill. To znamená další věc, kterou studenti, absolventi a potom zaměstnanci potřebují, je rozvíjet své soft skills, takže to je momentálně součást etického modulu. Ten etický modul se skládá ze 7 takových částí s tím, že poslední část je online assessment. Tak, to je druhá podmínka a poslední podmínka získání členství v ACC je splnění určité praxe, kterou vy musíte vykonat na relevantních pozicích v oblasti financí nebo účetnictví. Ta praxe má být v délce 3 roky a je tam třeba splnit 9 performance objectives takzvaných. Potom to jde velice dobře spojit, protože v každé firmě vy vykazujete svoje výsledky, svoje KPIs, takže tu ACC kvalifikaci praxi lze přímo napojit potom na ty vaše cíle a na ten váš rozvoj v rámci vaší firmy, v rámci vaší pozice. Tak. ACC zkoušky jsou rozdělené v podstatě do dvou částí. Jsou to zkoušky Fundamentals a Professionals. 9 fundamental zkoušek zde vy v rámci momentálně získané akreditace získáváte výjimku z těch prvních 3 zkoušek. Accounting in Business, Management Accounting and Financial Accounting, to znamená, že tyhle zkoušky už nemusíte skládat a můžete pokračovat dál v tom oddělení zkoušek Applied Skills. S tím, že potom něco, co je trošku ještě světlo na konci tunelu před dosažení oficiálního členství v ACCA, že
po složení těchto 9 zkoušek, fundamentals, vy už získáváte takzvaný Advanced Diploma in Accounting and Business, což je v podstatě první ACC diplom a je to něco, co už si můžete potom dát do vašeho životopisu a tak dál. Takže to jsou zkoušky fundamentals. Druhá část je zkoušky professional, která se skládá zase ze dvou sekcí, zkoušky essentials a optional zkoušky. Z optional zkoušek vy si potom volíte dvě z těchto 4 zkoušek, většinou podle vašeho už profesního zaměření. Tak. Zkoušky ACC lze skládat 4x do roka, to znamená, umožňuje vám to taky určitou flexibilitu, vy nemusíte samozřejmě se přihlásit na zkoušku každé to čtvrtletí, ale záleží na vás, jak si to nastavíte, jak na ty zkoušky budete chodit a samozřejmě, když se někomu nepovede třeba jeden termín zkoušky, může jít za čtvrt roku znova. Ty termíny jsou, abych to řekl správně ve slovenštině, tak v marci, v júnu, v septembri a v decembri. 4x do roka. Teď, co se týče přípravy na zkoušek, v podstatě jsou dva možné způsoby, jak se připravit na ACC zkoušky. Jednak ACC spolupracuje s firmami, které školí na zkoušky ACC a připravují opravdu na ty jednotlivé zkoušky. Na Slovensku jsou to dvě firmy PVC Akademie a KPMG Institute a tyhle firmy mají v podstatě od ACC oficiální schválení, oficiální status Approved Learning Partner, to znamená, že ACC garantuje tu kvalitu toho školení, které získáte od těchto firm. Tak to je jedna možnost. Druhá možnost je připravit se ke zkouškám samostudiem a k tomu je třeba říct, že opravdu existuje celá řada zdrojů k tomu studiu. Jednak samozřejmě se můžete učit ze základní literatury, z knížek, ale potom existuje celá řada doplňkových materiálů, které my studentům v podstatě posíláme aktualizované před každým zkouškovým obdobím. Existují tam různé semináře, study notes, které jsou shrnutí těch hlavních témat, posíláme zkoušky na nečisto a tak dál. To znamená, i tím samostudiem se dá velmi dobře připravit. I vy sami se můžete podívat na stránky ACCA, accglobal.com a když půjdete do sekce Students, Study Support Resources, tak uvidíte, že celá řada těch materiálů je takhle volně prezentovaná a dostupná online, jako i zkoušky z minula a podobně, takže určitě se můžete podívat. Tak. Tohle jsem mluvil o té přípravě na zkoušky ACC, potom, když se stanete ACC členem nebo členkou, tak ta cesta samozřejmě nekončí, protože ACC funguje jako standardní profesní kvalifikace a my se staráme o celoživotní profesní vzdělávání našich členů. To znamená, že ACC organizuje různé akce, různé semináře, některé jsou vyloženě technicky zaměřené, některé jsou víc soft skill a prostě děláme různé akce, aby ti naši členové drželi krok s tímhle oborem, s oborem financí a účetnictví. Jinak samozřejmě důležité říct, že když se stanete ACC členem, tak je to nejenom o tom, že jste jakoby člen, že jste dosáhl toho, ale je to o tom, že i vy můžete jakoby měnit a tvořit tu profesi. Profesi finančního manažera, v profesi účetního, můžete zasahovat do těch věcí, takže jste opravdu v rámci v jádru toho děje. Máme, já potom po skončení dnešní prezentace, asi bych rád s váma nazdílel tuhle prezentaci, máme na našich stránkách takovou aplikaci, která se jmenuje Map My Career, kde vy, když se tím proklikáte, tak je to takový kvíz, podle kterého vy si můžete určit, na kterou pozici byste se třeba mohli hodit. Jestli pořád ještě zvažujete, jakým směrem byste se vydali ve vaší kariéře, tak můžete si tady vyplnit takový krátký kvíz, ve kterém je pár otázek a ono vás to zařadí k určitému profilu člověka, ACC člena, který už pracuje na té pozici. Takže to je určitě zajímavá aplikace a můžete si vyzkoušet. Tady mám, jenom pro příklad, abyste viděli, co ACC členové dělají.
A určitě víte, že když si najdete třeba CFO velkých firem, mezinárodních firem, tak hodně z nich má ACC kvalifikaci. Tady jsou některé profily, příklady ACC členů, takže já bych vám možná jako ukázku některé pustil. Možná vám pustím Martina Štefíka, který je CFO Microsoftu pro náš region a myslím si, že je to minimálně zajímavý z toho důvodu, protože Microsoft má krásný kanceláře v Praze. Takže... Já bych ještě doplnil Davida konkrétně, jsem tady věděl, že vyberá Martina Štefík, ale mám pocit, že on je náš absolvent. Nevím, či je to důvod, který je na to nepočil. A vypracoval jsem na CPO Microsoftu pro Československu, která zase je to... My name is Martin Štefík. Ano, ano, dobře. And I work at Microsoft as CFO for Czech Republic and Slovakia. Thanks to technology, role of CFO and finance in general is constantly evolving. And I'm actually proud to work for the company that is leading or at least co-leading this change. Thanks to that, our team can spend minimum time on what was previously called typical finance accountabilities, such as accounting, invoicing, billing, payroll or reporting, and can invest that time into more strategic activities that help company grow on the market and be sustainable in the long run. Actually, it's not numbers, which may surprise you given my role, but it's leadership and impact I can have on people and how I can help them realize their potential and deliver the best for the company, for the customers and partners, and ultimately for themselves and their families. That legacy of happy teammates and their families, successful customers, and ultimately successful business that we have on the market is actually amazingly powerful for me. ACCA is supporting me throughout the whole career. In initial stages, through broadening my perspective, building on what I have learned at the university. Later on, mostly through community events or studying their materials, publishing online or in any magazine. I actually value this relationship a lot, and that's why organizing many activities together, such as this video. Tak to je Martin Štefík, opravdu takový trošku seniornější profil a možná bych vám pustil ještě třeba Veroniku Jakubcovou, která pracuje v Brně ve firmě Atlax Copco a zase je trošku juniornější profil studenta. Ona je student, ACC ještě pořád studuje. Takže. My average working day in month and close process looks that I book journal entries such as accruals or corrections and I perform balance sheet review and income statement review. Accurate accounting and reporting is the crucial activity for business success and right decision making. What I like about my role is that I contribute to final financial figures, which are the baseline for the business decisions. During my studies of master degree, I decided that it would be beneficial for me to get in touch more closely with finance, and I started to work at accounts payable department. I stayed there also after my graduation, and at about the same time, I decided to start with my ACCA qualification studies. ACCA studies give me a great foundation for finance knowledge and experience. Since it is globally acceptable qualification, it represents an amazing work opportunity all over the globe. I value about the ACCA that it's not only closely oriented on accounting, but it also covers other important aspects of finance, such as ethical behavior, strategic decision making, or possibility to exercise professional judgment. Takže tohle je to, co říká v podstatě náš člen a studentka o ACCA. Tak. A teď bych se dostal postupně k programu Accelerate, který spouštíme na Univerzitě Matěja Bela.
V podstate Accelerate program má za cíl umožniť vám registrovať sa do ACC už na vysoké škole, získať tedy takový náskok a ešte je nastavený tak, aby vás finančne príliš nezatížil. To znamená, všechny poplatky ACCA sú zlevnené tak, aby ste sa mohli už na vysoké škole registrovať. Konkrétne je to tak, že registračný poplatek je zlevnený ze 79 liber na 20 liber. Ročný poplatek, ktorý je 100 liber, je za první rok studia ACC úplne odpuštený a potom poplatky za ty výjimky, ktoré vy získávate, to znamená ve vašem prípade z tých prvních 3 ACC zkoušek, sú snížené ze 76 na 10 liber. Tohle je tedy Accelerate program přímo u magisterského programu finance, bankovnictví a investování. A potom jako další ještě možnost, co spouštíme na vaší univerzitě, je takzvaný framework program, který už je možné se do něho zapojit na bakaláři. Který v podstatě funguje na podobném principu, jsou zde snížené poplatky, ty slevy jsou o něco nižší, větší jsou na tom magisterském programu v rámci programu Accelerate. Takže tak. To je teda, tak to vypadá program Accelerate a program Framework. Ty podmínky toho programu je to, že se registrujete do ACC ještě na vysoké škole, ještě po dobu vašeho vysokoškolského studia a měli byste složit první ACC zkoušku nejpozději do roka od ukončení vašeho vysokoškolského studia. Ty výhody toho programu Accelerate jsou jednak, jak jsem říkal, finanční, což si myslím, že je příjemná výhoda. Myslím si, že to není ta největší výhoda. Myslím si, že ta největší výhoda je, že opravdu je to nejrychlejší cesta ke členství v ACCA. A já jsem, včera jsme se bavili s Michalem, já jsem říkal, často se bavím s ACCA studenty, který momentálně studují, prodírají se těmi ACCA zkouškami a oni říkají, myslím si, že ACC je užitečný, myslím, že je to dobré pro mou kariéru, ale přál bych si, aby s tím býval začal trošku dřív. A proto právě my prezentujeme a realizujeme na univerzitách program Accelerate, aby jste opravdu s tím studiem ACCA mohli začít trošku dřív se navázali na praxi a taky dřív se i dostali k tomu ACCA členství. ACC celkově se snaží dělat takový most mezi univerzitním studiem a mezi praxí s tím, že snažíme se i firmám potom přes program Accelerate nabízet absolventy, kteří už jsou zase těma znalostma daleko blíž praxi a jsou pro ně o to lépe použitelní. Takže to si myslím, že je hlavní výhoda programu Accelerate. Jinak my máme speciální takzvaný nurturing program pro studenty, kteří se zapojí do Accelerate programu. A ten nurturing program je o tom, že my jsme schopni s váma vaše studium v podstatě individuálně prodiskutovat, probrat váš individuální studijní plán v rámci ACCA. Takže to je možnost, které vy momentálně můžete využít. Tak. To je zhruba všechno o ACCA, o programu Accelerate. A kdybyste se chtěli registrovat, registrace probíhá přes naše webové stránky, ale ideálně bych vám doporučil, abyste nejdřív napsali mě a já vám podám k registraci veškeré informace, všechno, co je potřeba. Tak. Děkuji za pozornost. Otevřeme dotazy teď, nebo dáme, jo, máme nějaké dotazy, jakékoliv, ohledně ACCA nebo programu Accelerate. Ano. Vždycky je ten stejný. Vždycky roční poplatek je 105 liber momentálně. Za ten první rok v rámci vašeho vysokoškolského studia je tedy vám odpuštěný a pak už vám to nabíhá, že musíte platit každoročně 105 liber, když studujete dál ACCA. Tam samozřejmě úplně ta ideální cesta, taky
to, jak byl ACC Accelerate program nějak nadizajnovaný, je to, že vy se přihlásíte už na vysoké škole, tam získáte ty slevy a potom se třeba dostanete do firmy, která vás v tom studiu ACC podpoří. Takže třeba za vás zaplatí nějaké poplatky, anebo vám třeba i umožní chodit na ten přípravný kurz, který dělá buď PwC, Akademie, KPMG, Institut nebo podobně. Takže to je samozřejmě ta úplně ideální cesta. Nějaké, máme další dotazy? Na... To byly včera otázky, když jsme mali spolu seminář, že máme studentov, kteří bakalářský stupeň neabsolvovali v rámci programu FDR, ale nějaký jiný studijní program a inženýrské robí už ano. Program financie bankovnictví investování. Takže byla taká otázka, či se jich toto týká těž, jako ty výhody, ty benefity, alebo je to nějak... Ano, ano. Týká se to i takových studentů, to znamená, ty oba obory, bakalářský i inženýrský, jsou akreditovaný zvlášť, to znamená, i když někdo neabsolvoval ten bakalářský, tak do toho Accelerate programu se může zapojit v rámci magisterského studia inženýrského. Jasně. Určitě, určitě. To je výhoda a v podstatě IFRS se věnuje jedna celá zkouška ACCA, Financial Reporting, tam byla původně označena F7, takže to je určitě výhoda. To je určitě výhoda. Tak, máte ještě jakékoliv další dotazy? Cokoliv? Dokonce viem, že jeden pán, čo skončil na roko, aby bol vyletel KPMG na obite, tak si to urobil nedávno počiatku vládu. Takže tých možností je veľa. Ja by som možno ešte Davida doplnil, že na to SCA naozaj vám môže dať tú konkrétnu výhodu, o ktorú to začnete. Je to ako podobne máme čudné programy z CFA, institútom, kde tiež pokiaľ začnete robiť niečo navyše, tak máte nesotočnú výhodu na pohovor oproti rovnako ako SCA, tak aj CFA. A ešte by som doplnil, že v rámci SCA sa na to nepozerajte len na niečo, čo si urobíte, ale ono to je celoživotné vzdelávanie. A to si myslím, že ano. Si myslím, že dobre urobíte, získate SCA, môžete sa písať, ale zároveň máte istotu toho, že celý život a vlastne vám budú pomáhať dostať sa tým k tomu, že nie, že práve na vysoké urobíte skúšku a prejdete etapu, ale s tým, že už to vy budete pracovať, tie štandardy sa menia, tá SCA robí aj tieto ďalších ľudí, aj potom, aby si svetlý certifikát podíval, to by byť up-to-date, nerobí to vlastne aktualizáciu vášho systému. A určitě jedna věc jsou ty semináře, které děláme pro naše členy, a druhá věc je taky dobrý zmínit, že potom člověk je opravdu v kontaktu s tou komunitou, s ACC, s těmi členy, takže má velmi zajímavé kontakty a myslím si, že je to velmi výhodný potom pro profesní kariéru. Takže tak. Takže sám som dodanie dekrétu. A bol by príde za hľadnú celé toto všetko by si asi zaslúžili viacerí kolegovia z katedry, ktorí sa o to zaslúžili. My sme radi, že ACCA sa dostalo k nám na fakultu do študijných programov alebo v rámci študijného programu, ktorý už dlhé roky, ja by som povedal, že
taký výraz, produkuje veľmi kvalitných absolventov, ktorí predtým bez tohto certifikátu, ale teraz už aj s týmto certifikátom, sú naozaj veľmi dobre uplatniteľní v praxi na vysokej úrovni. A nehovorím to len preto, že som dekanom tejto fakulty a členom katedry, ktorá za tým je, ale preto, že tých pozitívnych svedectiev od našich absolventov máme veľmi veľa. Takže som rád, že sa to podarilo dostať aj na túto úroveň a ďakujem aj pánovi Kopeckému za to, že k nám dnes prišiel a toto nám tieto možnosti prezentoval. Takže ešte raz ďakujem pekne a dúfajme, že budeme dlho užívať výhody tohto certifikátu. Ďakujem pekne.